Ahoj, máme tady Amču Čudovou. Chtěla bych se tě zeptat, jak hodnotí dnešní výkon jako týmová hra. Tak určitě jsme mohli ze začátku zachytit tempo hry, získávat více balónů, zezadu více vykopávat i na Verču do útoku, aby jsme vlastně jenom pouze nebránili, aby jsme měli své více respové hráčky a více běhat. Někdy se nám to dařilo, ale někdy i ze zbytečných chyb jsme právě dostávali ty góly. Ahoj, máme tady Lucu Hajkovou. Luci, chtěla bych se tě zeptat, jak hodnotíš dnešní zápas jako bývalá hráčka Čáslavy. Tak já jsem se na tenhle zápas hodně těšila. V kabině jsme si řekli, jak bychom měli na Čáslavy hrát. Víme, že Čáslavy hrají hodně odzadu a drží offside lineu. My jsme se s tím nějak tak vypořádali, i když moc gólů jsme nedali, ale přesto tam docela poměrně hodně gólů padlo.